byla jedna vošklivá zlá královna, která měla dceru Sněhurku. Sněhurku vyhodila ze svého království a bloudila lesem, až došla k chaloupce, kde bydlelo 8 trpaslíků. Mezitím 8 trpaslíků, kde si dávno, honem trpaslíci, pracovali v dole a kopali. Trpaslíci, těší mě. My jsme 8 trpaslíků. Já jsem. Ne, neříkej to, uhodnu vás sama. Ty jsi Šmudla, ty jsi Profa, ty Štístko, ty Stýlín. Ty jsi Brumla. Jo. Ty jsi Kejchal. Jo. Ty jsi Rejpal a ty si Dřímal. Pojďte, připravila jsem pro vás večeři. Se zelím kyselým, pak se mět u stolu, kdo ví co v rosolu, to koukáte, to koukáte, to se měl dnes v obědu. Dobrý den, babičko, co potřebujete? Vodu. Za tvoji dobrou dobotu ti dám ohlík. Jo. Oh.
to je princ. Jaj, rozpojďte se. Dělej čas.